nechali mluvit Patra, tak jsem si to zbaběle napsal, takže sorry. Jmenuji se Petr Gombel a jsem, jestli už to jste slyšeli, v mém portfoliu můžete najít už 16 vydaných komiksových alb a více než 40 ilustrovaných knih pro různá vydavatelství u nás i v zahraničí. Za své komiksy jsem už několikrát obdržel cenu za nejlepší český komiks, nejlepšího scenáristu a kreslíře, vidím, že stejně nestíhám. Nejúspěšnějším projektem je série Viktoria Regina, která už dnes obsahuje řadu 8 knih a je to příběh na pokračování, který združuje klasická literární díla viktoriánské éry do jednoho celku. Můžete tu tak najít adaptace děl nejenom anglických, ale i francouzských, českých. Nejpopulárnější jsou díly, které obsahují postavy Sherlocka Holmesa. Série se zatím vydává u nás, v Anglii a nově taky ve Španělsku. V příbězích najdete mnoho odkazů na romány nejvýznamnějších evropských autorů, jako je Jules Verne, Conan Doyle i Karel Čapek. Díky tomuto úspěchu jsem si vysloužil čestné členství v české společnosti Sherlocka Holmesa a uznání anglické, indické i kanadské oficiální společnosti Sherlocka Holmes. Tak, teď jsem předstihl. Takže pravidelně přispívám do časopisu Čtyřlístek, kde mi otiskují komiks o dvou čarodějkách, Morgane a Morgavse. Morgavsa je stará čarodějka, která učí mladou neposednou Morganku čarodějnickému řemeslu. A je to taková legrace pro děti, no. Kreslím jak pro děti, tak pro publikum zase vydávám adaptaci Tří mušketýrů, kterou jsem pojal jako českou grotesku. Tak asi Tří mušketýry asi představovat nemusím, tak jeden dál. Jihlaváci a Třebičáci už asi narazili na moje štěky Broka Špindíry, který postupně vydávali v různých novinách, od Deníku po Express. Momentálně vychází v Horáckých novinách každý úterý. Souborné vydání si v roce 2013 vysloužilo cenu za nejlepší český komiks. Potom možná znáte Horácký bajky, který zase vychází v Horáckých novinách ve čtvrtek. A tam reaguji na aktuální dění, které se právě třeba v tom čísle řeší. Takže na vymýšlení těch bajek mám vždycky tak 12 hodin maximálně. Dechberoucí zázrak je první superhrdinský komiksový časopis u nás. Vymysleli jsme ho s Petrem Mackem a každý měsíc vydáváme jeden díl komiksu o ryze českém superhrdinovi, který se odehrává v českých reálích a probouzí české legendy. Zázrak se tak potýká s Golemem, s Faustem, Magistrem Kellym, s Bajným Pérákem, nebo dokonce dojde i k probuzení Blanických rytířů. Mimochodem díl, který vyjde shodou okolností příští týden, se jmenuje Jihlavou dolů a odehrává se mimo jiné i v jihlavských katakombách, takže každý jihlavák má povinnost si tady tohleto číslo koupit. Abych nemluvil jen o komiksech, tak jak jsem řekl, jsem ilustroval řadu knih pro různé autory, jako je například Ondřej Nev, tohle bylo pro něj, nebo s historičkou Veronikou Válkovou děláme takový dlouhý cyklus a objíždíme s ním Evropu, Brusel, i v Egyptě jsme s tím byli, přednášíme o české historii společně právě tady s těma knížkama. Neustále spolupracuji s různými vydavatelstvími, jako je Albatros, Fragment a tak dále. Sezónem presem jsme vydali jeden z mých nejdůležitějších komiksů ve vztahu k Vysočině, jmenuje se Kronika vzkříšence a je to gotický, mysteriózní příběh, odehrávající se převážně v Jihlavě a na dalších ikonických v místech na Vysočině. Nejedná se o prvoplánový naučný komiks, ale o trochu strašidelný příběh s velmi temnými prvky. Je to spíš jako horor. No. Asi tak. Momentálně plánuji další projekt. Jak možná víte, zabývám se i designováním maskotu pro různé potřeby, takže pokud jste potkali na biatlonu třeba skřítky M a N, tak jsem jejich autorem. Možná znáte maskota z jihlavské zoo, Gibbona Gibba,
tak ten je z mého péra taky. Ale určitě znáte maskota Kraje Vysočina, zajíce. A toho se právě týká ten projekt, na kterého právě sbírám nějaké prostředky a týká se to. Jednalo by se o 24 komiksových sešitů s hlavními hrdiny místních maskotů, zajíce a Giba. Zajíc by na různých významných místech Vysočiny zažíval ve svých příbězích různá dobrodružství, například ty, například by v Třebíské bazilice, já nevím, hledal tajemný poklad. Tento komiks by ale byl k dostání pouze jedině v Třebíčském zámku nebo na infocentru v Třebíči. Sběratelé by tak byli nuceni pro všechny příběhy zajet tam, kde se odehrávají. Celý systém je ještě trošku komplexně vymyšlen formou dalších dodatečných odměn a motivacemi, které mají sběratelé podnítit k cestě na další místa na Vysočině. Celý ten projekt je ve stádiu příprav teprve, v podstatě ve stádiu nápadu, jak říkám, sbíráme na to prostředky a to je všechno. Tak 20 sekund na dotazy. Fajn, tak vám moc děkuju za pozvání.